Ahoj moji milí, já vás zdravím v dalším videu Udělej si sám. Dneska tady mám něco takového zase zajímavého, mám tady Lumbens a děláme hopíka, skákacího míčka, skákací míček. No a tu skleničku jsem ještě jednou naplnila a jsem docela zvědavá, jak moc se to dá nechat vyrůst, aby ty gumičky vlastně nepraskly, protože pořád se tam dají nasazovat a nasazovat, jsou dost elastický, ale některý už jsou fakt hodně tenoučký. Takže jsem zvědavá, jak dlouho budeme moci pokračovat. Takže opravdu jsem zvědavá, jak to bude pokračovat do té doby, než ty gumky prasknou. Já budu pokračovat a každopádně vám udělám update. Takže tohle je docela zábava na prázdniny, protože to děláte dost dlouho. Neskáče až úplně moc, ale docela dobře. No a budeme ještě pokračovat. Takže jak říkám, já budu pokračovat a dám vám vědět, jak to bude vypadat dál. Tak, po třetí jsem naplnila skleničku. Ten hopík krásně roste a pořád to pokračuje dál a dál. Zatím se gumičky netrhají, takže budeme pokračovat. Takže další skleničku jsem vypotřebovala. A pořád to ještě funguje. Takže to mi přijde fakt cool, hodně dobrý a já budu pokračovat. Takže míček sice roste, ale některé gumičky už praskají. Tady tohle a tohle už prasklo. Takže já si myslím, že ještě pár a už to bude. Už to nepůjde asi moc. No. Ale myslím si, že ten míček teda opravdu vyrostl pořádně. Je to skoro velký jak ta sklenička. Takže to mi přijde fakt hodně velký. Vypadá to takhle, docela dobře se vyjde do ruky, krásně to skáče, je to zábava si s tím hrát. Takže doufám, že tohleto video se vám líbilo, že vás bavilo. Protože mě teda určitě jo, dejte palec nahoru. Budeme mít určitě radost, no a pokud máte přání, napište do komentářů. Odebírejte a mějte se hezky, ahoj.